Se někdy mluví o těch filmech, které měly tuto ambici vlastně nějak jako rozvíjet obrazovou kulturu nebo i vlastně nějak novým způsobem koncipovat třeba princip toho vyprávění nebo i dramaturgickou výstavbu. Počítáme si do této skupiny i krátké filmy režiséra Otakara Vávry, kterým on začínal. To je ten snímek Listopad, tuším, Listopad. Že se jmenuje a Žijeme v Praze. Tak to jsou možná jaksi díla, která nepochybně hledají nové cesty kinematografického vyjádření. Dověděli jsme se s kamarádem Pilátem, že u Jindřišské ulice postavil architekt Pešánek plastiku, takzvaný barevný klavír. Že on hraje jako na klavír a přitom se ta jeho hudba promítá do ploch. A tomu se říkalo barevný klavír, tak to jsme si řekli, tak to musíme natočit. Natočili jsme to a udělali jsme z toho abstraktní film, jediný abstraktní film, který se v Československu natočil. Tenkrát trval 4 minuty. Ladislav Kolda, který organizoval to promítání avantgardních filmů v kině Kotva, mě to zařadil jako před Kaufmanovo jaro. Lidi koukali, co se to tam děje, než se zpamatovali, bylo to pryč, nádherný, a já jsem se stal filmařem. Film Žijeme v Praze je dokument, reportáž se nedá říct, dokument, protože je koncipovaná, že jo, já jsem si ji napsal napřed. Dostal jsem takovou nabídku udělat film o Praze. Obyčejně to dostal nějaký kameramen a ten udělal 50 pohledů z Prahy. Dal to dohromady a odevzdal film o Praze. A já jsem si udělal něco jiného. Já jsem chtěl udělat život v Praze, ne ty stavby a tak. No a tak jsem si vymyslel život 24 hodin v Praze. Je to, čemu se říká modernita, je to spěto s městským prostředím, to ohmatávání vlastně té fotogenie moderního velkoměsta a moderního životního stylu. Avantgarda byla hodně vždycky vlastně nezávislá, i v té rovně produkční, také levnější, že? A vlastně tam byla šance si to trošku nějak oskoušet, vlastně si ohmatat to médium, se kterým chci nějak tak do budoucna i třeba v rámci toho mainstreamu obcovat. Takže třeba takhle se dostal vlastně do hry Vávra, vlastně přes experimentální filmy. Otakar Vávra byl jedním z těch, kdo nejenže jaksi filmový jazyk se naučil na velmi podrobném rozboru křižníku Potěmkin, ale byl velmi dobře obeznámen i s tím, co se děje v Evropě v kinematografii, té narrativní, mainstreamové, ale i v té avantgardní. Obraz chápe moderní člověk bez námahy a film jest mu poezií zraku. Fotografie odhalila mu strašnou věcnost a krásu života. Divák vidí před sebou letěti všechny díly světa. Vidí, že lidé všech zemí jsou obšťastňováni i trýzněni týmiž věcmi.
Já myslím, že není třeba se nutit do toho avantgardního tématu, ale mluvme o filmech dobrých, lepších i o filmech objevných, který objevují jaksi skutečnost, myslím, mimořádným zorným úhlem, tvořivým zorným úhlem pohledu. Já jsem u tebe v srdci u tebe v srdci. My jsme u tebe v srdci. U tebe v srdci. Já jsem u tebe v srdci u tebe v srdci.